Když se v organizacích někdo, doufejme manažerský tým, rozhodne, že je potřeba něco změnit, jedna z prvních otázek, které se dost často ozvou zvnitra organizace, je, proč to musíme měnit, když to takhle docela dobře funguje. Není divu. V organizaci si stále vytváříme manažerské systémy a nástroje, které mají činnosti stabilizovat a pomáhají udržet kroky mnoha lidí alespoň přibližně konzistentní v čase i prostoru. A teď, když už to konečně akceptoval i František v zadní dílně, máme ten pracně budovaný řád zase rozházet? Ani obecně psychologicky nebývají změny v naší kulturní klíce příliš vítané. Jistě si vzpomenete na poměrně nízkou toleranci k nejistotě. Každá změna je přece rizikem a o takové situace nemáme většinou moc rádi. Podíváme-li se na organizaci zevnitř i zvenčí, je zcela zřetelné, že úspěšné realizace změn jsou nezbytností, pokud chceme organizaci udržet konkurenceschopnou.